Chci jenom říct, že, tak jak to říkal pan starosta na zasedání zastupitelstva, nemáme propracované všechny detaily. Že když se něco takového chystá, tak samozřejmě všechno všude vymyslíte. Ale je to běžný systém, který takto funguje, jak už jsem říkal, v Tunovicích, ve Starém městě Hradišti. Je příspěvková organizace, která dostane jakési peníze, provozuje to zařízení a vlastní oddíly tam fungují zadarmo na základě dohody, na základě požadavků, které jsou rozumné. Ty požadavky by měly vzít v úvahu sportování mládeže a reprezentaci daného města. Chci tím jenom říct, že není důvod dopředu nedůvěřovat našim zastupitelům ve městě, že by chtěli sportu škodit. Proč by měli škodit? Máme tam Igora Dostála, máme tam Pavla Dohnala, máme tam ostatní, Hájka, máme tam v radě, je tam Donda Kočí. Přece já si myslím, že ty, které zvolíme v Luku, tak budeme volit s tím, aby sport podporovali, aby sport měl dobré podmínky. Takže chci jenom říct, že detailně se všechno dá dobře dostanovit, ale přistupujeme k tomu tak, že věříme, že tato smlouva bude naplňována z hlediska zájmu sportovního dílu u města Luku. Na závěr, jsem rád, že se nám podařilo do dnešního dne zajistit rozumné fungování haly. Před rokem jsme měli taky variantu, že to zavřeme, protože na zimu se nedá topit, nejsou peníze. Díky zastupitelům, díky městu, které ty dva roky tu provozní dotaci, které bude dál dávat do svého, dávalo i do našeho zařízení. Díky řízení, které Pavel a Kája řešili, díky tomu, co před týdnem schválilo zastupitelstvo, že to všechno vybavení se prodá za částku, která umožní, aby se v podstatě hospodaření letošního roku vyrovnali, je sportovní hala připravena k dalšímu fungování. Děkuji vám všem za spolupráci, jak už jsem vám říkal, nebudu kandidovat na funkci předsedy, ale s velkou důvěrou věřím, že Kája uřídí fungování sportovní haly pro nás co nejlépe a s velkou důvěrou věřím, že předseda, který to bude dál řídit, vytvoří pro sport dobré podmínky. Všechno. Ten hospodářský výsledek mínusu je proto, že v nákladech jsme nepočítali na začátku roku s nutnýma opravama, které tady vznikly v lednu, v dubnu a v červnu. Praskla nám voda a odpady, takže jsme od firmy Montop museli udělat opravy asi ve výši 100 000, tím jsme nepočítali. A potom jsme na plynových kotlech museli udělat opravu elektrických komextérnů asi za 80 000, tím jsme taky nepočítali, takže v nákladech je zhruba 200 000, které to navýšili. V těch výnosech nebo v těch příjmech ta nejvyšší položka tržby za prodané vlastní výrobky zboží a služby, ta se samozřejmě ponížila oproti předchozím rokům. V tržbách jsme pokračovali v jakémsi trendu od roku 2008, kdy i díky finanční krizi, i díky tomu, že ve sportu je málo peněz a opravdu dostat se někoho na to soustředění nebo na tu komerční akci je těžší a těžší. Takže od roku 2008 je ten trend klesající, protože proto je pokles v tržbách. Odevzdáno bylo 22 lístků, jeden byl neplatný. První kandidát magister dostal 17 hlasů a druhý kandidát inženýr Dohnal 4 hlasy. Takže novým předsedou té je, byl zvolen Igor Dostál. Já jen tak bych chtěl rád poděkovat za možná vloženou nějakou důvěru. Asi nějaké předčasné řeči teďka, nebo mluvit o nějaké, asi bylo dobré koncepce slovo, které je určitě na místě, ale teďka jde nějak vyslovovat vůbec sám vlastní hlavy, asi by vůbec nebylo místné. Já si myslím, že za chvilinku bude zvolený výkonný výbor a chtěl bych především, aby potom ta další práce, která by měla být asi nastolená do 1.1.2010, kdybych ten a já s tím výkonným výborem přebrali, aby to pomyslné žezlo, aby to byla společná práce, aby to byla práce vlastně, bych řekl, ale aby to byla práce, která, aby jsme hledali tu společnou cestu, jo? Jsme někde mezi. To bylo řečeno, o to se mluvilo hodinu a půl. Jsme někde mezi a bych rád, aby opravdu ta cesta byla nastavena tak, možná to zní jako fráze klíče, ale k uspokojenosti obou stran, především teda jsem teďka na straně Spartaku, takže k spokojenosti především sportovců. A budu rád opravdu, když budeme tou cestou komunikace, jak už
asi ta moje funkce nebude nějak zas extra, bych řekl, význačná v době, když Spartak nemá, nechci ti zlehčovat, ale nemá žádné hospodáření, spíš komunikace, jakési zastřešení a následně zatím ještě asi rok by měl vykonávat snad funkci zastupitele, takže i na té druhé straně snad ta jedna dvacetina tam je, takže i tam se jaksi podílet můžu a víceméně reprezentovat zájmy tady těch jednotlivých.